Barbora Maríková. Byť to podle nástupu nevypadalo, tak Barbora Maríková je atletka. Pravda je, že sama o sobě říká, že starty má pomalé, to jsme teďko viděli, ale jinak držitelka několika rekordů. No, českých teda, jenom. Tak je jí 18, ale mě zaujalo, že jsi překonala juniorský rekord Taťány Kocembové. Překonala a překonala jsem to vlastně minulý rok a vůbec jsem to nečekala, protože jsem tak nějak doběhla, byla jsem třetí a radovala jsem se vlastně z toho, potom mi oznámili, že to je vlastně nároďák, takže jsem byla ráda, no. Protože ty jsi doběhla třetí a měla jsi rekord národní? Ano, to bylo mistrovství Evropy. Takže jako takhle národní to muselo být. A opakala jsi to? Asi jsem měla trošku větší radost teda z toho titulu, že jsem byla třetí na mistrovství Evropy. Všichni říkají, že se to jako neočekává, nebo jako, že ten člověk to neočekává, ale já jsem to fakt neočekávala, že jsem byla prostě sedmá tam časem a říkala jsem si, tak fajn, tak by bylo dobrý prostě být třeba pátá, nebo tak nějak možná zabojovat. A potom jsem byla prostě na tom čtvrtém místě a jsem si říkala na poslední osmdesátce, tak nemůžu nechat, prostě to by bylo špatné doběhnout čtvrtá a nemít medaile. Počkej, takhle jsi to při tom závodě říkala, Barčo, to bys neměla, měla bys přidat. Já bych to třeba říkala trošku jako explicitnějc. Já jsem teda už tak pomaličku tuhla, už mi ruce tuhly, nohy pořádně neuměly, ale když si v hlavě řekne, že prostě fakt musíš, že bys byl čtvrtý a že to se prostě nemůže stát, abys byl čtvrtý, že jo? Ne. Tam nemáš medaile, najdeš na to umístění, že jo, tam jak se to jmenuje? Na tu bednu, myslím. No, na tu bednu. Takže jsi říkala čtvrtá, běžím čtvrtá, to bych neměla. No, běžela jsem čtvrtá, byla jsem tak na 80. A já teda mám jako ty závěry trošku silnější než ostatní, si myslím. Že oni tuhnou a fakt jako tuhnou. A já si potom říkám ještě v té hlavě, že sakra to tak nemůžu prostě nechat. A začala jsem zabírat a ono... Možná jsem teda běžela pomalej, než jsem se myslela, a ty holčiny ještě víc tuhly. Takže ono to vypadalo, že jako zabírám prostě a doběhla jsem nakonec třetí. Takhle počkej, já furt věřím, že budeš letos v Tokiu na olympiádě. Abychom se dopředu připravili na to, jak běháš. Aha. Čtyřstovka, jo, čtvrtka, představujete si to. Výstřel. No, tak já jsem teda vzadu, oni jsou už... Oni vyběhnou, tvé soupeřky. No. Jsou a potom já. Potom ty. Jak jim dáváš náskok? Tak na to je... Třeba první dvoustovce mají náskok možná 30 metrů. Jo, to jim dáš tak jako fora, jasně. No. A když jsou na tý třeba 80 metrů od tebe, tak ty začneš přidávat. A oni zpomalovat? No, oni začnou tuhnout, já teda začnu taky tuhnout. Ale ono to vypadá, že prostě zrychluju. Protože tuhnou míň, že jo. Já jsem netušil, že se o to vaření nepohneme. Oni tuhnou jinou rychlostí, aha, než ty pomalejc. No, já si to myslím. Jo. A oni jak teda zpomalujou, jak jim tuhnou ty nožky, tak ty je pomalu předbíháš a slavíš tu zlatou. No, tam bylo třetí místo, takže no tak. Bronz, ale jo. A to je dobrá taktika, to jste jako vymysleli s paní trenérkou, nebo jak ti to napadlo? Já jsem tak poprvé běžela na mistrovství světa v Keni, jak jsem byla rok 2017. A my jsme neměli nějak moc taktiky, protože to bylo moje první mistrovství světa. Předtím jsem byla akorát na republikách a bylo to takové, že jsem prostě dávala jako do toho 100%. A potom jsem byla najednou na velkém závodě, kde byly tři starty. To jestli někdo viděl to video, tak to vypadá, že po prvních 200 metrech nemám šanci, že doběhnu možná 100 metrů za nima a najednou nevím, co se stalo, možná v mojí hlavě, nebo oni fakt jako začali tuhnout a já jsem začala tuhnout fakt jako pomalu, tak jsem prostě doběhla před nima. Jinými slovy, ty prostě vyběhneš a počkáš, až partnerky nebo soupeřky stuhnou. No to máš štěstí, že tě vyslyšej takhle teda. To je takový talent, ta Barbora Maríková, že se zažije pouze jednou za život. To je velký tlak, ne? Taková by označována za takovou. Vy jsi mimochodem atletka, nebo v anketě atleta roku vyhlášen jako objev roku. Já to teda moc nemám ráda. Jak to takhle lidi říkají, že úplně, no tak musíš se dostat tam a máš tady tohle a tohle, takže musíš ještě tamto. A... Tak nemusíš, tak my to samozřejmě bereme jako samozřejmost, že se dostaneš na olympiádu.
A tohle jsem četl, kolik Češi očekávají, že přivezou sportovci z Tokia. Myslím, že asi 12 medailí, myslím, že od tebe se čekají dvě, tak neber nějaký tlak jako zbytečně. Takže jo, v pohodě bych tam mohla běžet tu osmistovku, jak jsme si říkali, potom tu čtvrtku, potom ještě že jo, mixovou štafetu a potom normální štafetu, takže to jsou čtyři. Nevím, z čeho očekávají ty medaile. No tady z těch čtyř věcí, co jsi říkala. No, ale ty jsi říkal dvě. No jo, takhle, jakože ti dávají, no ty dvě můžou být stříbrný třeba. Tak jo. No ne, tak musí to být takový očekávání, že jo, velký. To je zase, to by byl velký tlak, že jo, ty čtyři zlatá medaile, to už... Ne to chtít po jedný holce, to ne, to by vůbec... Mimochodem, ty jsi dostala k sportu jak? Protože ty nejseš, pokud vím, ze sportovní rodiny. Nejsem vůbec ze sportovní rodiny, nebo... Jsi řekla drsně, jako. Možná teda taťka, nevím, kde sedí, ale skákal možná nějaký 140 do výšky, jak byl na základce, což nevím, jestli je teda dobrý. Myslím si, že ne. O tyči, jo? Normálně asi nůžkama, nebo takovým tím stredlem, jak se to... Ano, to se tehdy. Nevím, no. Já se musím ještě poptat, ale... Asi to abych se neptal, podlečku. Takže taťka... Ještě musím dorazit domů, tak to nějak musím vyžehlit. Takže taťka dával tu vejšku. No, a to bylo těch 140, takže ne tak, ale možná tak, tak nějak. A to je tak nějak všechno, co jsem se dozvěděla z atletiky, že bylo, nebo ze sportu. Takže já jsem teda nejdřív tvořila a seděla jsem... A jak to vozila? No, jakože já jsem nedělala atletiku, jak jsem byla malé dítě vůbec. A nebo nedělala jsem žádné sporty a akorát jsem tvořila a vyráběla jsem se doma a strašně jsem milovala keramiku. Co jsi vyráběla? No, jakože hlavně jsem teda kreslila. Jo, jo, jo. No a potom se mě přihlásili do kroužku keramiky, což mě... úplně hodně bavilo a vždycky jsem teda chtěla mít co největší nějakou postavičku a co největší dýně, jak jsme tam vytvářela. Aspoň 140 cm, viď? To mi nedovolili. Ne, to chápu. No a potom si teda rodiče řekli, že asi bych se měla hýbat. A přihlásili tak mě do atletiky. Tak oni znali, jak ten pohyb je prospěšný, to je jasný. Ale já jsem nebyla nějak tlustá. Ne, to jsem neřekl. Já jsem byla taková normální a prostě mě přihlásili do atletiky, protože já jsem měla ráda překážkové dráhy a potom jsem si říkala, že bych ještě chtěla nějaké jako karate nebo něco takového, ale to se mamka bála. Takže jsi dostala tu atletiku? Takže jsem šla do atletiky a tam jsem vlastně zůstala i u paní trenérky. A ty překážky neděláš? Ne, těch se bojím. Moment, já se ztrácím, před chvilkou jsi říkala, že se ti líbily. No, ale jako překážkové dráhy, že tam byly prostě lavičky a nebo jak jsou od beden, takové ty obloučky, tak přesto jsme prolézali a tak. To bylo v pohodě, ale ty překážky už jsou vysoké. No jasně. No. Jsi 140 nebo kolik, ale... takže jsi šla dělat normální běh? My jsme tam dělali ty překážkové dráhy bez těch velkých překážek. No. No. A potom jsme se pořádně jako dostávali třeba přes dálku a dělala jsem vlastně více boje, ale ty mi nešly. A většinou teda, jestli nevíte, tak se dělá nějakých třeba 800-900 bodů, někteří udělají i 1300 na disciplíně, jak jsme byli jako menší. A tak nějak jsem jako doběhla a říkala jsem si, jo, prostě nejsem poslední a byly tam teda jako dvě holky diskvalifikované, tak jsem byla jako třetí od konce. A jak jsem říkala, že se jako sbírá kolem 900, 1300, tak jsem měla 13 bodů. Tak teoreticky si mohla být třeba ještě v záporných číslech, že jo? Ne, ještě... to není, tam je maximálně nula. Já vím, já jsem se ti snažil na pomoc nějak, jako, aby to nebylo tak hrozný. No, takže vlastně, ale i tak jsem tuším skončila třetí. Protože jsem to říkala, ne? Ne, jako třetí, jako tak už celkově po těch pěti disciplínách, že jsem měla tam 60, která byla taková záchytná, a potom 800, kterou jsem doběhla taky první o nějaký náskok. A potom, jak se ty body sečetly, tak jsem prostě byla třetí. Ne od konce, ale od začátku. Takže tím jsi zjistila, že více boj taky ne? No, to trenérka zjistila, že ne. Jo. Když viděla těch 13 bodů, jo. Takže zjistila, že vlastně můžeš jenom běhat. No, zjistila to. A jako já bych možná chtěla i dělat dálku, ale zase tam je toho moc technického, než já bych to pochopila, tak... Dobře, ty ale vedle toho studuješ normálně, tak jako... No, jako architekturu.
Počkej, na střední škole architekturu? Pozemní stavitelství a architekturu. No, to je v Opavě. To je v Opavě. No, tam už se na střední škole studuje vysoká v zásadě, ale... A co tě zavedlo k této škole? Mě teda jako baví matika a baví mě teda vytvářet krom té atletiky. Říkala jsem si, že když už mám prostě tu atletiku, tak chci mít školu na něco jiného zaměřenou, abych měla prostě v životě si, abych si mohla vybrat v životě. A tak jsem si řekla, tak matika mě baví a baví mě vytvářet, tak prostě to je jasná architektura, že jo, půjdu na architekturu. A matiky tam je méně než na gymplu a vytvářet tak nějak jako moc nemůžem, že tam jsou pravidla, takže... Mhm. Takže architektura na střední škole evidentně byla dobrá volba. Ano, jako občas jsou tam i dobré předměty. I dobré předměty. Mhm. Ale taková mechanika není úplně moje, jako, můj obor. Není. No ale tak nějak to asi odmatureš. A ty vrcholově sportuješ? Kolik hodin asi denně? Asi se dá říct. Mně se líbí ta tvoje skromnost, pojedu na olympiádu, ale tak je pravda, že a tak já to tak nechci říkat, no tak pojedu na olympiádu, budu mít 4 medaile. Ne, mně se líbí, že jsi někde v nějakém pořadu představila, jsem Barča a občas si jdu zaklusat na staďák. Mistrovství Evropy v atletice vyhrála. Zlato na letních olympijských hrách mládeže v Buenos Aires 2018. Nejmladší vítězka na trati do 17 let atletice. Na mistrovství světa v Keni. Jasně, no, takže občas trénuješ... Občas jdu zaběhat. Občas jdeš zaběhat. Ne, tak jsem tam hoďku a půl denně a většinou pětkrát, šestkrát. Počkej, to ti stačí k takovémhle výsledku? Tak třeba minulý týden, jak jsem byla na tréninzích. Je pravda, že jsem neměla předtím vůbec rychlost, asi 5 měsíců. Ale já jsem potom doma chodila tak, že můžu to ukázat. No, já se normálně jako dotknu třeba jako země rukama, teďka to ještě moc nedám. Ale já jsem prostě byla takhle, aniž jsem nešla, protože mě bolely nohy. Takže jako občas i ta hodina, hodina a půl stačí, abyste se úplně zničilo. Tak mě stačí jít do schodu, ale to je... Nemusím hodinu a půl. A to je třeba pravda, já mám... Že jo, já mám angličtinu, snad ve 4. patře, nepočítala jsem, kolik to je schodů, ale je tam strašně hodně schodů. A já úplně nechápu, jak ti lidi, jak nemají tréninky, jak to prostě můžou vyšlapat, já tuhnu už v poslední prostě patře. Takže ty sice uděláš jako národní rekord, ale jak je to ve 4. patře, tak ve 3. Se cítíš jako tvoje soupeřky? Vytuhneš no. A důchodkyně s taškou tě předejde. Se tam už tak plásím, že jo, do té angličtiny. Takže první půl hodinu tam jenom sípáš. Ne, to ne, já se jako regeneruju dobře. Že prostě tam dojdu, vydýchám se, potom třeba za 2 minuty začne hodina, takže je to v pohodě, potom už můžu mluvit. A v tom případě, jak to děláš po závodech, když doběhneš a pak jsou vždycky ty rozhovory? Úplně jak se vám běželo? Úplně strašné. Nejhorší je, že prostě já, když běžím naplno, tak občas, nevím, jestli mi prasknou žilky jako v očích nebo tak. Ale mám jako červené oči třeba, jak doběhnu 800, to se mi stalo minulý rok. A s těma dredama to vypadá celkem vtipně potom. Že jako třeba, že během 800, že jsem něco stihla nebo tak. A... Ale jako je to na... Ale! Na to není čas. Na to úplně jako při 800, když se běží za 2.03, není čas. No co, jasně, to člověk jako by se to vlastně hlubali, že jo, to je jasný. No, ale... No, vy to nesmíte, že jo? A tak ono, dopingovka by asi na to přišla, si myslím. Určitě, mimochodem, když jsme u toho dopingu, už tě navštěvují takový ty dámy s těma kalíškama. Mají to posílat v lednu a mě žádná ještě jako smlouva nebo nějaký papír na podepsání a žádná termínovka, kde mám být a tak nepřišla. To mě přijde na ty atletice vůbec nejtěžší, že u mě někdo ráno zazvoní, říká, my s vámi jdeme na toaletu. To musí být strašné. Jako normálně stávám teda kolem 6, ale prostě kdybych měla vstanout bez budíku, ještě na těch 6, že mi někdo zvoní na barák a úplně, no, tak tady se vyčurejte. To by bylo jako super. A oni nějak chodí s vámi, ne, na tu toaletu? Nebo mm-hmm. Tak se hezky kouknou. Teď ještě musíš mít hezký to... pyžamo, že jo, jako když jdeš jako, víš, aby tě nepomluvili, že? Tak to se převleče ještě, že jo. To mě přijde úplně zvláštní, že to musí být. Na to bych si hned tak nezvyknul, ale asi budou chodit. Ty jsi říkala,
k těm prvním závodům, ale k těm špatným startům, jak se to dá natrénovat, aby člověk startoval rychlejc? To by mohl někdo poradit, se myslím. Takhle, chceš to ještě teď nebo až po olympiádě poradit? Možná teďka, takže jestli někdo tady... No ne, mě ty se tím všude chlubíš, mám pomalé starty. A já si to říkám, no tak... A já nevím, čím to je, prostě já jsem se snažila jako být rychlá na začátku, ono to nejde. A trenérka mě straší, že budu běhat osmistovku. A to máš pak ty červený oči nepopraskaný. No právě. A to potom si lidi myslí špatné věci o mě. No je pravda, že ty tvoje dredy jsou trošku nezvyklé. Hele, čí to byl nápad? No rodiče úplně ne, ty jsem přemlouvala možná rok. Mamka už asi neměla nervy, řekla, že no tak mi to je jedno a já jsem se objednala. A šla jsem na dredy. Potom teda babička se mnou nebavila vůbec. Ale ona bydlí jako dole, my bydlíme nahoře. A já jsem přišla domů, ona se to dozvěděla o víkendu. A já jsem jako ji pozdravila, ona mě nepozdravila, myslím. No, protože tě nepoznala, to si neber osobně. A nebavila se mnou 4 dny. A potom to bylo už v pohodě, ale musela jsem je nosit jako v culíku. A co na to říkají v atletice? Tak někteří mě kvůli toho poznají, jak třeba... Jo, takže... No, tak jako poznávací znamení, že jo? No a není to nějaký neaerodynamický třeba, nebo... To mi lidi říkali, že když to shodím, takže to mám shodit třeba před olympiádou na ten limit. Jo, jako je v tom pár vteřin, myslíš, jako jo? Tak možná třeba nějaká setinka, ale... Když se kouknete třeba na ty Jamajčanky nebo něco, tak oni mají strašně dlouhé rasta copánky a tam mají ještě napletený kanekalon nebo bavlnu a musí to být ještě těžší. A oni jsou rychlá. Ale zase jsou černé, že? No právě, tím se to... No ne, já jsem si říkal, že to nemůže, já měl pocit, že dneska jsou všichni snaží být tak jako co nejpřilhavějších dresů. Tak potom se tak nageluju, že jo? Jak je Sonic, tak bych to mohla mít tak dozadu takhle. Ty se stíháš dělat něco jiného, nežli sít tu a tam zaklusat na stadion, což je tady několik hodin denně, a učit se? Nemám ještě hotový výkres teda do konstrukčního cvičení, které je zítra. Zítra? Mm. Já ti napíšu omluvenku potom, jestli potřebuješ, ale... Tak jo. No a tak, ale stíháš něco jiného, kromě toho třeba kamarády, kluka nebo tak něco? Jako klučina dělá atletiku, takže je to dobrý, že většinou prostě, když... Nevídáte se, chápu. Ne, když si řekneme, že tak jako co budeme dělat, tak prostě jdeme na tu atletiku, že jo, si zaběhat. Miláčku, kam zítra půjdeme? Zatrénovat si. Tak sobota je jasná, že jo, dopoledne to je trénink, anebo to jsou závody celodenní. No. A potom prostě je jídlo, anebo spánek. Jo. A občas i někde zajdem. A to vypadá jak, když spolu jednou za měsíc někam zajdete? Tak třeba jsme byli na motokárách, nebo na sushi, nebo na burgeru, nebo na pizze. A prý k vám zajdeme teda. Když dostaneš ten voucher, jak jsi na začátku chtěla. Jo. Slušný člověk říká, a u vás je dlouho obsazeno, říká, jsou nějaký vouchery. Nevařej tam zrovna moc dietně. No ale ty musíš mít taky nějakou dietu, ne? Nebo nějakou životosprávu, co se týče jídelníčku. Kde? Nějaká další otázka možná. No, nebože vím, že ty máš ráda sladký, ne? Mm. Jako hodně. Jako asi bych toho měla jíst míň toho sladkého. Počkej, musíš říct, kolik sníš denně, kilo, a my ti řekneme... my ti řekneme, o kolik míň. 3 tabulky čokolády. Tak třeba jedno s ním úplně jako hned. No jasně, to neba. No, a když je taková ta velká, ta milka, že jo, ta velká prostě. Jo, taková ta. No. Švýcarská, ta, ano. No, tak já třeba to bych taky dala. Já si pamatuju, že ještě to byla moje možná druhá republika. A já jsem tak nějak jako měla hlad a dostala jsem tam 3 milky. A já jsem na to úplně měla strašnou chuť. Já jsem snědla všechny 3 najednou. No. A potom to tak vypadá, že? Já myslím, že to vypadá výborně. Jako na čtvrtku ještě jo, a potom, když se kouknete prostě na té osmistovce, tak tam jsou holky, které třeba mají o 10 kilo míň. Ještě? Jsi to představil jenom? To jsou ty černošky, to se nepočítá. Tam nemají čokoládu, tak ale... To potom si tam jako připadám jako kulturistka mezi běžkyněma. Takový, jako někde sranda.
No ale, ale oni, jak nemají tu čokoládu, tak potom zmrznou, že jo? To je pravda. Oni stuhnou a... Barča to tam dává. No ne, tak ty máš velmi namáhavý den. Mě napadlo, jestli jako nějak třeba relaxuješ nebo něco jako... Relax možná třeba, když si zajdu občas do sauny, jako regenerace. Já vám to jako mimochodem můžu ukázat, jak vypadá, když Barča relaxuje. To je z té sauny? No, jo. Jo. Tam jsme byli v Nymburku zrovna na testech a tak jsme si řekli, že bude sranda tak nějak jako to tam dát. A potom jsme byli v Blesku. A ta týka hezký port, ne? Dámy ocení. A potom jsme byli v Blesku. Jo, tak takhle se relaxuje v atletice. Prosím tě, já jsem si říkal, že když jsme u toho, ty jsi si navrhovala tenisky? A já bych ráda, kdyby jako někdo třeba si mi řekl, že mám jít do Nike navrhnout si tenisky, tak já bych brečela štěstěm asi. Já taky vím, že ty jsi mívala hodně náramků jako talismánky. Uh-huh. A taky jsem nosila hodinky a potom, jak jsem si je sundala, tak fakt ta ruka zářila. To bylo, já nevím, jako v noci asi ne, ale když jsem se probudila, tak to bylo fakt takové kolečko a úplně bílé. A tak nějak potom jsem je přestala nosit, protože mi fyzio řekla, že by možná bylo fajn to nosit na druhé ruce, protože já tou pravou nebo levou teďka nevím, jako tak mlátím trošku do boku, když běžím. Tak to není jako do soupeřek. Dobré. To by asi nešlo v té dráze, ale... No ne, potom v osmistovce se přece zběhnete. A jo. Jo, já ti někdy vysvětlím ten rozdíl mezi tím. Tak možná začnu nosit ty hodinky zase. No, kdyby byly těžký kovový. No a ty talismany jsem měla, že já jsem třeba vždycky přehazovala i ten náramek, potom karabinkou jsem je tam nějak jako dávala dohromady, měla jsem jich tuším 14 ještě. Hele, no a když jsem dala svoje talismanové náramky, jaké jsou výsledky v poslední době? Halu jsem nešla, byla jsem třetí na Evropě, v Minsku jsme byli druzí. Ne, jestli máš nějakýho talismana, který ho potřebuješ, má tady kdysi biatlonistka Markéta Davidová, ta potřebuje jednorožce. Já teda na závodě musím mít sluchátka, jakože se soustředím na sebe a většinou třeba se rozcvičuju do hudby, že já tam poskakuju trošku jak debil do té hudby. Co máš v uších? No sluchátka. No to... Já měl pocit, že v těch sluchátkách je hudba, ale já tomu tolik nerozumím. Jo, takhle. Tak všechno možná, co najdu nějakého, něco energického. Jasně. Takže to tě nakopne a nic nepotřebuješ. Moc se teda nebavím s lidma před velkým závodem, že jsem trošku stresovaná. Takže já potřebuju lidi kolem sebe, ale nesmím mluvit. To je krásná taktika. Já jsem každopádně rád, že jsi dneska mluvila. Bára Malíková!